Trenérko, trošku nezvyklý čas, možná i nezvyklá atmosféra na šance, že bylo. Máte za sebou další zápas, jak jste ho viděla? No, my jsme se obetovali a vycestovali jsme o 7 ráno z Prahy na tento zápas, ale ta obeť stála za to, protože hala byla plná malých dětí a veríme, že z tej hromady malých dětí budou nějaký budoucí reprezentanti a keď nebudou reprezentanti Česka, tak aspoň Chomutova. Co ten výkon, přišlo mi, že v prvním poločase možná vás ta atmosféra i trošku zaskočila? Ne, to nebylo atmosférou, to bylo tým, protože prostě nejsme zvyknutí na takéto časy a je po reprezentačnej prestávke, takže jsme mali jeden trénink spolu a ráno o 7 sadnú do autobusu a o 10 hrať, tak je to dosť ťažké a preto aj z našej strany až tých výčitiek nebolo toľko. Trenére, i přes porážku si troufám říct, že ale s výkonem hráček budete spokojený. Mám pravdu? Určitě v některých chvílách to bylo skutečně slušné z naší strany. A jsem rád, že jsme dali takému superovi jako USK 76 bodů. To je mimochodem zatím nejvíc, kdo ze soupeřů to zvládl proti USK v téhle sezóně. Těší i tenhle fakt? Tak určitě, len hovorím, že tým pádom, že jsme to hrali do poludňa, tak pre USK to nebylo zvykom hrať, hej, do poludňa, takže aj to zohralo svoju úlohu, hlavně v tej prvej štvrtině, ale potom sa rozohrali a samozřejmě ta kvalita sa presadila. Vy osobně byl jste překvapený z toho, jak vyrovnaný, troufnu si říct, celý první poločas byl, vzhledem k tomu, jak USK standardně dominuje? Tak samozřejmě, že skutečně zahrali jsme to, co jsme potřebovali proti takému silnému superovi zahrať v té obraně a tam jsme jich trošku přibrzdili. Výkon pomůže směrem k pátečnímu důležitému utkání se Slaví, přestože se prohrálo? Já verím, že to sebavedomí u těch děvčat stupně a že zahrají svůj standard. Vy jste dal hodně prostoru hráčkám ze střídačky, které standardně takovou vysokou minutáž nemají. Předkládám, že vzhledem k pátečnímu duelu to byl záměr. Určitě, protože samozřejmě potřebujeme 100% výkon pátek, takže tak, aby byli rozohraté vlastně co nejvíc hráči. Nechci úplně jmenovat, přesto musím se zeptat, co jste říkal na výkon Jessiky Hybalové, protože z mého pohledu možná nejlepší výkon v sezóně? Tak ano, ano a samozřejmě ještě má svoje rezervy tato hračka, ale jsem velmi rád, že dnes proti tak kvalitnému superovi se presadila aj v útoku. Veroniko, máte 15. vítězství v sezóně, přesto to vypadalo, že po reprezentační přestávce a možná i vzhledem k tomu nezvyklému začátku v 10 dopoledne jste se trošku hůře dostávali do tempa. Určitě holky cestovaly zpátky do Česka včera a ty, co nebyly vytíženy na reprezentační pauze, tak byly doma a odpočívali. Takže si myslím, že jsme se tak ještě zase oťukávali trochu, hodně jsme taky zápasili podle mě s tím, že to bylo v 10 ráno, museli jsme stávat. Takže to bylo takový, no nebyl to dobrý výkon z naší strany. Ten začátek v 10 hodin byl to takový trošku návrat do mládežnických let, kdy zápasy začínají takhle brzy? Jo, trošku, bavili jsme se v autobuse, kdy naposled jsme hráli takhle brzo. Ale zase si myslím, že je super, že Chomutov se snaží tady něco jakoby s basketem dělat a s mládeží a byl to super zápas, super atmosféra, takže si myslím, že se to určitě vyplatilo. Trošku jste mi sebrala otázku, co jste říkala na atmosféru, přišla spousta dětí, nevím, jestli to byla nejlepší atmosféra, kterou jste v sezóně zažili na šance ŽBL. Jo, že bylo určitě super, my jsme teď teda hráli víkend do reprezentace. A tam atmosféra byla taky super, tak to bylo takový příjemný, že se nešlo z toho do úplně prázdní haly. Ale že bylo, si myslím, že určitě jsme lepší fanoušky ještě neměli.
Jessico, zápas s USK začínal poměrně nezvykle brzy, už v 10 hodin. Co to pro vás osobně znamenalo? Je to výhoda, nevýhoda, nebo jak jste to vnímala? Tak pro mě to je určitě výhoda, protože já jsem loni ještě hrála Extraligu U19, když jsme v neděli hráli takhle brzký zápasy, takže mě to nějak jako nerozhodilo. Zároveň to vypadá, že tenhle brzký začátek byl pro vás, jak jste sama říkala, tím, že ho znáte, výhodou, protože jste nastřelila 14 bodů, což je nejvíc mezi ženami v nejvyšší soutěži ve vašem podání. Cítila jste ráno, že může přijít takhle dobrý den? No, to jsem určitě necítila, protože to vstávání, ač jsem na to zvykla z loňska, tak furt to je takový jako nezvyk pro mě stále takhle brzo, takže to bylo takový rozespalý ten začátek. Na druhou stranu proti USK si vytvořit bodové osobní maximum, to se asi hodně cení. Jo, tak určitě jsem to nečekala a asi jsme vůbec nečekali, že dáme 76 bodů proti USK, proti jako prvnímu ligu, prvnímu týmu tabulce. Ke 14 bodům jste si hodně pomohla i odvážnými nájezdy do koše, což si myslím, že proti vysokým hráčkám USK chce hodně odvahy. Jo, tak mě pořád trenér říká, ať se jako nebojím, tak jsem si to vzala k srdci a ono to jako šlo nějak, no. Šlo to i v prvním poločase, nepřekvapilo vás, jak vyrovnaný byl? Jo, bylo to velký překvapení pro nás, že vlastně jsme prohrávali asi o 13 bodů nebo okolik, což jsme vůbec nečekali. Možná to bylo i to, že tím, že USK nebylo takhle zvyklý na to vstávání a taky to hraní od těch 10. Vy jste zmínila 76 nastřílených bodů, žádný jiný tým zatím v sezóně USK víc bodů nedal, těší to i přes prohru? Jo, určitě bude panovat šatně dobrá nálada teďka a určitě nás to nakopne i do toho pátečního zápasu se Slaví. Zápas měl parádní atmosféru, přišlo hodně dětí, jak jste tu atmosféru vnímala vy? Já když jsem na hřiště, tak mám teda vypnuto, takže nevnímám nic, ať už atmosféru nebo i trenéra občas, takže... Ale z lavičky to byla hrozně jako milá podpora dozad, že jsme jako... Cítili jsme tu podporu hodně. Jste hodně mladá, přesto se zeptám, myslíte si, že tenhle zážitek může děti, které byly v hledišti, přivést k basketbalu? Já si myslím, že určitě, jak jsme hráli krásný kolektivní basket a bylo vidět prostě skvělá ta atmosféra, tak je to může přivést k tomu, aby si šli zatrénovat nebo jakoby do nějakého náboru nebo jen tak si zastřílet s kamarádama ven na hřiště.